Pokud mu channel například ještě neodebíráte, tak budu strašně moc rád, pokud se nově přihlásíte, popřípadě pokud zanecháte zvoneček, díky kterému vám neuteče ani jediné video z mého kanálu. Takže tedy asi tak. Pane, kam mi utíkáš? Pane, počkej, já bych chtěl mrkvičku, ale nemám mrkvičku, ale jsi pěkně čer i hopsa. Hop, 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 já bych chtěl, hej, ty asi nežereš chleba, co? Jsem tak pracně vytvořil, vyrobil, vykraftil, a ty ho prostě nechceš. No víš co, tak buď tady a... To je white bunny a tohle je black bunny. OK, já vás nechám pánové takhle, no vy nejste asi pánové, vy jste ušáci, teda králíce, ale tak to je asi jedno, počkej, kouká ten skeleton. No, já jdu najít něco, kde bych se mohl ubydlet, nebo ne, ubydlet, zabydlet, nějaký obydlí, pořádný, kde bych mohl prostě začít přežívat. Je tam lucky block, tady lucky block, tady lucky block. A nějaký dědula. Zdravíčko, pane. Ježiš, tak ten je docela hodně šedivý. Čau, víš, co je tohle na zemi? To je lucky block, ze kterého ti padne něco zajímavého. No jestli ho chceš, tak mi jde do uhlí a je tvůj. Ty vole, vyplatí se mi to. Jako uhlí mám ještě, jako co jsem byl minit, ale teďka jestli se mi to vyplatí. Zase uhlí jako, to můžu natěžit úplně kdekoliv, jo. To můžu klidně jít do nějaký rokle a uhlí najdu prostě hnedka, jo. Takže to si myslím, že asi není nic jako tak hroznýho, ale... Já mu to uhlí hodím, tady ho máš a jdu zničit lucky block. Dík bráško a to zdraví, co mi padne. Krumpáč! No tak jsem se zrovna potřeboval, protože jako wooden pickaxe mi byl teda už k ničemu. Přece jenom jako musel bych se na nějaký lepší matro a tomu bych potřeboval jako lepší krumpáč. Nájsť, tak aspoň něco. Je vajíčko. Bude z něho slepička nebo ne? Bude z něho nějaká slepice, kam to až letí? Ne, není. No to je jedna, jo, padla si na slepička, to bylo jako pokébal, prostě tady hodil a... Počkej, to je jako na každém rohu nějaký chlap, tam byl nějaký homeless, teda nějaký děda a tady nějaký kníže, nějaký král z kočáru, no nemá kočár, asi mu kočár ujel. Asi mu ujel, tak tady je, no on se jmenuje Horf, jako zní to docela jako x 80. lev, ne lev, led, no nevím jestli je lev, ale lev to asi není, ale je to král prostě, čau králi. Řekneš mi taky něco jako ten homeless pár kroků před tebou? Hello, jsem viděl, že ten starý páperda prodal ten ošutělej lucky block. Ale já tady mám pro tebe unikátní novinku. No, sice to nebude nejlevnější, ale tento lucky block můžeš mi půjčit za 1 000 000 korun. A nebo pokud mi splníš 3 úkoly, kdyby se zhradil pro úkoliv, tak tady jsou. Natěž mi 20 dřeva, 3 diamanty mise, žeň. A ať má tohle video 2000 lajků a v komentáři je psáno král. No, první dvě podmínky, no já nevím, jestli mi to přijde jako výhodnič, asi jo, protože asi 1 000 000 korun tady asi neseženu jen tak teďka. Bych musel asi tady jako hodně dlouho těžit a hodně prodávat, ale zase když mi to dá za 20 diamantů, teda 20 dřeva a 3 diamanty, a ta třetí podmínka by se dali, to už asi na vás dámy a pánové, pokud, nebo takhle, jako jestli mi chcete pomoct, abych získal ten lucky block, který asi v téhle truhle, já se na něj podívám, jako jestli tam teda jest, mě teda jako nešálí, jo. Ale jako jestli dáte na tohle video 2000 lajků a do komentářů napíšete král, tak máme třetí podmínku splněnou, což znamená, že nás zbývají už jen 2 podmínky, takže prosím, dejte to, jo. Je to na vás, ale pokud mi chcete v tom pomoct, tak získám tento lucky block, OK, tak to jsou trošku vyupgraděný lucky block, já za tohle chci jako meloun. Jako já mu klidně seženu meloun, jo, klidně ho jakože někde vypěstuju a hodím mu ten meloun, ale chci 20 dřeva a 30 diamantů, OK, tak jo, dám mu to. Těch 20 dřeva musím jednou hnedka, pak budu muset jim majit, což znamená, že já to udělám ale takhle, to mám chytře, abych to nemusel těšit rukou, protože to by bylo zase na dlouho, tak já to udělám, já si mám prostě sekirku, takhle, sekeru tady hodím, já potřebuji ještě jedno dřevo. Proč mi nepadla třeba sekera, ale ne, mi se vlastně bude hodit více ten démonový meč, takže tohle bylo výhodný, jako to bylo server, to jako, to mě dá docela do karet, jako. Takhle a jdu natěžit 20 dřeva. Já nevím, jestli chce opracovanýho nebo neopracovanýho, to nevadí, já mu hodím to neopracovaný. Akorát já mu hodím jednu odrůdu, já mu nebudu házet 2 odrůdy, protože ještě by si potom stěžoval ten král, Honf, nebo jak se jmenuje. Ale seženu mu tady 20 klasického dřeva, když on by to mohl natěžit sám, jako jenže chápu, králové jsou líní a mají většinou jakože poddaný nebo sluhy, kteří to za ně dělají. Jo.
i když se musí na záchod, tak prostě vždycky zavolá toho poddanýho nebo toho sluhu a ten mu ten zadek potom vytře. To já chápu, to jako na, to, na tom není nic jakože tak hroznýho, jako jo, každý má svýho sluhu. Teda já, popravdě ne jo, ale dobrý, kolik mám, no, 17 dřeva, ještě 3 kousky, ještě 3 kousky pořádného dřeva sona a já mu to jdu hodit. Takhle, takhle. Akorát, co by se stalo, kdybych mu to ukradl ty lucky bloky? Já mu tady hodím to dřevo a on se ještě 3 diamanty, tak já jdu natěžit. Pokud jsi šel 3 diamanty, ale zase ty miliony jako koruny hodně za to, no, takže já budu muset, ono ještě začne pršet. Tak to je fakt super, no nevadí, já si vezmu nějaký dřevo, protože já potřebuji ještě kdyby náhodou na torčky. Potřebuji se na, já mám uhlí, já jsem myslel normálně dopředu, já už jsem prostě myslel na tu budoucnost, že co kdyby jako. Takže jako já už jsem vybavený. Tak a já jdu dolů. No, každopádně, první pravidlo Minecraftu, nikdy nekopejte od sebe. Co udělám já? Kopu pod sebe, no to je jedno, hlavně pokud se dostanu na úroveň 13. No tak to budu kopat strašně dlouho, protože jako, co si budeme jo, ale já jsem na úrovni 40 a ono to je až na úrovni 12, nebo 13, většinou bývají diamanty. Mně se udělá možná i lopatku. Ne, v pohodě, moc tady toho uhlí není, teda ne uhlí, toho, trávy, grásu, no to je jedno, takhle. Já se musím vlídat tu úroveň, abych se dostal přímo na tu 13. Ono to je 11. až 14. úroveň mám pocit, takže tady už by to někde mělo být. Byla by fakt jako švanda, kdyby na ty diamanty narazil hnedka tady, ale já jdu miningovat. Já budu kovat prostě před, ne, našel jsem brokly, našel jsem jeskyni. Uhlí to vezmu. No a hnedka mám to uhlí zpátky, co jsem dal za ten diamant. Ale bylo to hodně výhodný, protože jsem dal jedno uhlí, jak kdyby za diamond meč. Teda ne meč, krumpáč. To jako, takovýhle deal jako neudělám tak nikdo jako. To byl jako fakt hodně výhodný deal, jako co si budeme povídat, třeba nemáme teďka další uhlí. Ale já potřebuji teďka diamanty. Protože bez toho, on mi to prostě nedá bez toho, že jo, a já jsem bez toho jako ztracený, protože já jsem prostě jako Marek ztracený a potřebuji najít prostě, nenajít, no jako potřebuji najít diamanty, ale chci ty lucky bloky, protože to byly nějaký special emerald bloky a mě zajímá, jestli jako to bude něco fakt jakože tak hustýho a pane mi něco fakt jako extra dobrýho, anebo to bude úplně ničemu a padnou mi z toho jen ty nejhorší věci. To doufám, že ne, protože jako to by mě docela zklamalo a pak bych to tomu královi dával ještě za vinu a určitě nejenom já, ale i vy. Jo. První obchod byl jako výhodný, první koupě byla prostě výhodná, jako mé roli jako kupce. Sakra, tady takových rud, ale já chci diamanty. Horší bude střelený do mě jeden diamant. Jo, prostě najednou stanoviš jenom jeden diamant, anebo dva diamanty, to bych potom byl docela jako zklamaný. Bych byl docela potom hodně zklamaný a já budu kopat prostě úplně tak random tady nějaký tunely, uličky a uvidím, jestli na něco najdu. No, nevím, jak jsem teďka řekl, na něco najdu, spíš na něco narazím, ale doufám, že ano. Takhle, budu tady svítit, no a hlavně tady je furt hlavně tady je furt iron, který mi teďka k ničemu, když já jsem ho potřeba původně jako, nebo potřeba bych ho na krumpač, abych ty diamanty vůbec vykopal, ale já tady tenhle special krump, no jasně zlato, ale no nevím, jestli kapitán bude teda, jestli ten král je takový zlato, no bude takový zlato moje, pokud dám to zlato, ale když tak mu hodím prostě 3 zlata a on si to možná ani nevšimne, než sakra mi řekl pár slov a to bylo všechno, jako když on nebyl nějak jakože umluvnej, že by jako tam se mnou komunikoval, házal by tam se mnou nějakou velkou konverzaci. Já dám tomu minutu, jestli nenajdu diamanty, tak mu hodím prostě zlato, jo. Ne jako, že mu řeknu, že to bude moje zlato, ale že mu hodím jako to zlato prostě na hlavu. No i když bych hodil za to celou na hlavu, tak já jsem si, že bych ho asi skolil, že by asi upadl, ale to je v pohodě, tam by se s tím nějak popral, jako já jsem si, že ho má hlavu ze železa. No, nebo hledám, že bych mu tu hlavu ze železa udělal. No, zatím se na tom bídně, já kopnu tak pod sebe, nic. Tady je zase další redstone. Čemu bys tu teďka redstone, já nechci dělat žádný obvod, já chci prostě najít diamanty. Co je na tak těžkýho, já dobře, když hraju klasický svět, tak já prostě diamanty nikdy nehledám, jo, jako, nebo když jsem vždycky hledal, tak jsem vždycky našel, ale teďka jako, já se nevzdám, první pravidlo Minecraftu, nikdy se nevzdávat. No, to nevím, jestli třeba první pravidlo Minecraftu, ale jako nikdy se nevzdávejte, prostě jděte si zatím. Jo, a když chcete diamanty a lucky bloky, tak prostě si zatím jdete. A já věřím v to, že vy to tak, no já to říkal, když chcete diamanty, jděte si zatím, 1, 2, 3, 4, 5, máme krásně 5 diamantů, no 6 diamantů dokonce, jsme našli to větší stanoviště, já bych řekl, že paráda, prostě jsem ty diamanty chtěl a taky jsem si je získal, takže jako,
když jste tady diamanty, tak si je prostě dojděte. Není na tom nic těžkýho. Tady ne, takže musím se dostat ještě zpátky a jdu si pro ty lucky bloky, No, udělal jsem docela velký tunely. Docela jako obrovitánský chodby a jdu zpátky, protože já chci už. Ale chci ty diamanty. Ne diamanty. Sakra, jsem se do toho zamotal. Chci moje lucky bloky. Takhle. A jdu nahoru. Ale procházím jídlo. Ježiš, tak to je třeba úplně strašně vysoko. Tak tam, když se dostanu, tak bude večer. No, večer vlastně je, tak když jsem dostanu, tak bude ráno. Takhle. Takhle je to správně. V jaký jsem úrovni? 42, dobrý, jde to v pohodě. Bloky mi budou stačit tak akorát. No, vlastně ještě nějaký zbydou navíc. Ale... to je v pohodě. Takhle, a jsme nahoře. Ono furt prší, nevadí. My jsme kamarádi do deště, my se s tím popereme. Bráško, tady baše, ne, on chtěl jenom 3 diamanty. To mi bude hodit na meč. A já si to vezmu s dovolením, děkuju. Takhle, a jdem se na to podívat, No, obchod byl docela výhodný, protože jako kdyby to chtěl meloun, tak... No jako, já jsem to mohl potrolit, mohl jsem mu dát prostě meloun. Ale tady to nikde není meloun, jako to bych musel vypěstovat, to bylo zase na dlouho. Tak jo, a jdu to ničit. První lucky block, milion slepic a diamanty. Shit, a mě se to hnedka takhle dobře vrátilo a hnedka mám 25 diamantů. Tak tohle bylo mega výhodný. Co má další emerald? Lucky block v sobě. Gold block. Jenom gold block, to je všechno. No ale tak aspoň něco, A poslední, ten hodin třeba tady na světle. Ten hodin tady na světle, tady je, jo, tady je lava son a prasátka. Hop do lávy. O, promiň. A co ty? Lucky spawn egg, ok, máme ty, lucky ty slepice. Co mi padne? Blaze? Ale to není friendly. Ne, není friendly! To není friendly, ale on nehoří, ale to ono nehořel, ale to... Je tady creeper, já jdu pryč. Co mi tady tohle hodí? Slepička, teda neslepička, ovečka. Dobře, kravička, a máme pryč, a máme, ale máme aspoň krávu jako mushroom, takže si můžeme udělat polí... Proč to do mě útočí? Dobrý, creeper se s tím vypořádal, ale aspoň že mi krávu nechali. Já jí dám jabko, tak chleba, ona nežere ani jedno z toho. Ona by chtěla možná steak. Steaka, no. Ale kouká na mě jako tak, jako kdyby mi chtěla sníst, ale tak to je jedno. Lucky bloky jsem získal, mám k tomu i diamanty, takže jako dneska jako se spokojí. Tady jsem ještě nechali ty diamanty, kráso. To by nešlo jen tak, ale... Měl jsem dneska výhodno koupě, jako, to se vám jen tak nestane, že prostě čávo chce 3 diamanty za 3 úspěšný lucky bloky, ne, nevím, jestli byly zrovna úspěšný, jako byly úspěšný pro mě, ale chtěla to původně melon, prostě, no. OK, tohle by z tohle videa bylo úplně všechno, doufám, že se ti tohle video líbilo, jestli ano, budu moc rád, pokud tam necháš like, jestli umíš, máš odběr, tak si ho přihlaš a schválně mi do komentářů napiš, jestli to i za tebe, nebo jestli to přišlo taky jako výhodná koupě za tyto 3 úžasné lucky bloky, které byly prostě pro mě jako výhodný, jo, vyplatilo se to za to, ale jako chtěl za to ten milion, to jako bylo docela pálka za to dát. No to je jedno, mějte se krásně, užijte zbytek, ne, a čus.